Tak, krásný dobrý večer. Vítáme vás na dnešním webináři, který bude tak trošičku dneska hlavně o nás hodně do hloubky. Předám jenom mý tužce hosta. A spolu s Jituškou Berovou jsme si tu prezentaci trošičku rozdělili a každá vám předá pár jakoby poznatků. Já bych vás všechny poprosila, abyste si našli chvilinku, kdy budete opravdu mít klid, ticho, abyste mohli vnímat, případně si dělat zápisky, protože tyto informace, které dneska od nás uslyšíte, pokud budete mít otevřenou mysl a budete vnímat, opravdu pozorně vnímat, tak vám mohou změnit opravdu život. A to ve všech aspektech, jo? Nejenom v práci. Tak já bych poprosila Jitušku, aby mi dala sdílet prezentaci. Dneska jsme si to trošku přehodili. Tak, ještě nám to zvětší, Jituška. Začínáme, jo? Teda, máš to na tom prvním. Tak, vztahy. Všechny vlastně, nebo zdá se, že celý život není nic jiného než vztahy. Ke všemu máme nějaký vztah. Máme vztah k jídlu, máme vztah třeba ke své knížce, nebo i k názorům, anebo k počasí. Vztahy jsou vlastně odrazem, jaký máme vztah k sobě. Každý vztah, který jsme kdy měli, se opravdu váže k našemu dětství, k našim rodičům. To byli vlastně naši první příznivci, naši fanoušci, který vlastně nám jakoby ukazovali ty naše první krůčky, ty naše první slova a kteří nás vlastně ovlivnili. Dětství jako takové nám ovlivnilo celý život. Dobrá zpráva je, že samozřejmě to není konečná stanice. Můžeme být na té naší cestě svým řidičem, nejenom spolujezdcem, takže pokud by naše ovlivňování rodiči bylo negativní, může být samozřejmě i pozitivní, tak to vůbec, ale vůbec nic nemění na tom, že můžeme všechno obrátit k dobrému. Dneska, co jakoby si tady budeme povídat, tak se mnohokrát slýchávám, jakoby, že jako no dobrý, to by to možná funguje, ale na mě to nefunguje. Tak bych vás hlavně chtěla všechny jakoby ujistit, že funguje to na všechny tak 100% jistě, ať tomu věříte nebo ne. Jako jisté je to, že když vyhodíte do vzduchu jablko, tak spadne na zem. Takhle funguje zemská přitažlivost a takhle funguje i to, co si tady teď budeme povídat. Rodiče vlastně dělali všechno tak nejlépe, jak uměli. Jak jim to zase předali jejich rodiče, naši prarodiče. A z velké míry, tedy, jak jsem říkala, nás to ovlivnilo. Zamysleme se nad tím, jaká slova třeba používali rodiče. Jsem vždycky, jak jsem byla malá, tak jsem říkala, já taková nikdy nebudu. A potom jsem zjistila, že jsem postupem věku, že jsem vlastně úplně stejná, jo, nebo podobná v těch názorech, dokonce v některých jako výrazech, jo. A ty výrazy jsou si velmi podobné. Jestliže například máte, a teď to převedu jako do práce, obchodníka, který nedbá naše pokyny, snažme se zjistit, jestli neděláme to stejné. To znamená, nedbáme těch pokynů, protože to je jako v tom dětství. Prostě napodobujeme rodiče
a nás budou napodobovat naši obchodníci nebo i zákazníci. A pokud to tak děláme, tak s tím přestaňte. Protože samozřejmě můžu takového obchodníka, který se mnou, dejme tomu, nekomunikuje, můžu takového obchodníka od sebe odříznout, vyhodit. Pravda ale je, že těch zaběhlých schémat, které i já dělám špatně, těch se nezbavím tím, že se zbavím nějakého člověka. Je to vlastně zrcadlení. Zaměřte se na to své nitro a změňte postoj. Protože když změníte ten postoj vy, budete dělat všechno to, co chcete po těch lidech, nebo například po svých dětech, tak se změní i chování jejich. Jo? Bude to opravdu jako velmi výrazně, jak uvidíte tu změnu. Udělejte si v sobě pořádek a uvidíte tu změnu. Tohle je jediný způsob, jak změnit druhé. První změňte sami sebe. V žádném případě nikdy nikoho neobvinujme, protože to vlastně my potřebujeme tady toto vidět. To není tady proto, aby nám to ublížilo nebo aby nás to nějak zranilo, ale aby jsme něco pochopili. Protože obviňování, to nám ubírá sílu. A my přece nejsme oběti. A podobné je to i ze štěstí a s láskou. Tu nikdy nedohoníme, nehoníte ji, ale když ji v sobě najdete a objevíte a budete mít, tak budete i tím okolím milování a přitahování. Musím poprosit. Další vlastně, o čem bych chtěla dneska mluvit, je práce, protože ta by nás měla uspokojovat. Pokud v ní chci jako být spokojená, šťastná a mít výsledky, tak by mě měla naplňovat. Jo? Neberte práce jako nutné zlo, ale vnímat ho jako koníček, jako něco, kde jdu ráda, kde mám samozřejmě kolem sebe i fajn lidi. My máme naštěstí práci, kdy se můžeme obklopovat s lidmi, s kterými chceme. Můžeme si je vybírat, což v klasickém zaměstnání nejde. A nezapomínejme na jeden fakt, že naše vědomí nás přivedlo tam, kde jsme. A buď vás tam nechá, nebo pozvedne výše. To je jenom na nás. Pokud ale si vytváříme často limity, a víte co, to jsou kolikrát, jsem si všimla, i převzaté jako od druhých slova nebo věty, jakože nesnáším tuto práci nebo svého šéfa, nevydělávám dost, nikdo mě neocení, nesnáším se s kolegy nebo jo, vždycky jednou mi moje kamarádka řekla, každý nemůže být debil, to se mi hrozně líbilo. A nebo jakože nevím, co chci. To je hrozně důležité. K tomu ještě dneska se vrátím. Začněte tím, že těm současným lidem nebo místu požehnáte. Požehnáte v tom, že uvidíte každého vždycky v tom lepším světle. Jo? Například samozřejmě, že šéf nebude vždycky milý, pokud milý není, ale snažit se ho pochopit. Jo, že má k tomu dneska třeba svůj důvod, protože měl špatný den. Prostě vždycky říkám, může to blbě vypadat, ale musím to dobře vidět, tu situaci. Jo? Protože na mě, já dělám ten konečný úsudek, anebo tu konečnou, jakoby, konečnou, dělám já. A na mě to záleží. Znáte to pořekadlo, když je prázdná sklenice, tak někdo řekne, že je prázdná a někdo řekne, to je jenom místo pro další pivo. Jo? Je důležité, jak to vidíte. Nevydělávám dost. No dobře, dneska dost nevydělávám třeba. Ale to přece nemusí být pořád. Na pořád.
Věřte mi, že já jsem člověk, který neměl ty karty rozdané tak, abych šla po červeném koberci, nemám tetičku v Americe, nikdy jsem nic nezdědila, nemám vzdělání, ani středoškolské vzdělání nemám. Neměla jsem dokonce nikdy ani nějaké velké ambice. Cíle nebo sny ano, ale ne ambice. Neměla jsem úplně jednoduché manželství, jo, zůstali jsme s dětmi bez peněz, prostě nebylo to jednoduché. Ale jako já jsem se nechtěla s tím smířit, že to tak bude do konce života, už jste to možná ode mě někdy už slyšeli. Často jsem si říkala, že jsem nikoho nezabila a já prostě si zasloužím být šťastná a prostě nestrádat. Co byl můj trošku velký problém, že jsem se stále bála nedostatku. Jo? Ve mně zůstával strach z nedostatku. Pořád jsem počítala, když jsem si vydělala, když jsem si jsme si dokázali odložit prostě 5 000 korun, což prostě wow, jako bylo prostě hodně pro nás, tak jsem se tak bála toho nedostatku, že se nám prostě stala nehoda s autem v tom smyslu, že samo od sebe prasklo zadní sklo, protože tam byla chyba ve vyhřívání, jo. Byla tam prostě zkrát. Před obchodem vrub, sklo prasklo a víte, kolik stála ta oprava? No, nové sklo. Byla to teda stará oktávka. Nebudete tomu věřit, ale přesně 5 000. A tenkrát jsem si uvědomila, že jsem si vlastně tím strachem to taky přitáhla do života. Ale ten osud mě nechtěl obrat o 5 000, on mě chtěl vysvětlit a pochopit, abych se přestala bát. Takže nevydělávám dost, ale nesměřujte se s tím, že to tak zůstane. Nikdo mě neocení. A nejlepší je neočekávat žádné ocenění, ale oceňte se, naučte se oceňovat vy sami. Nečekejte, že ta láska přijde zvenku. Mějte ji tady, uvnitř. Protože když ji tady máte uvnitř, tak to z vás stříká a prostě přijde to i zvenčí. Věřte mi. Začněte teda tím, že ty věci prostě si otočíte jako do plusu. Jo? Teď třeba co na těch pár příkladech vysvětluji. Vždy pracuji pro nejlepšího šéfa, no, tak dneska má blbý den, jo. Prostě taky si ho, taky jo, nadá mi, taky si tě vážím, jo. Nebo taky tě mám ráda. To je prostě, to veme těm lidem, to veme prostě vítr z plachet. Vidím každého teda v lepším světle a vyjadřujeme vděčnost. Děvčatka, vděčnost je tak strašně, tak silná energie a tak důležitá energie, že vám otevře všechny dveře k hojnosti. Možná si některé řeknete, no jo, vděčnost, jí se to říká. A za co mám být vděčná já? Holky, musíme se umět dívat, musíme umět vidět, číst mezi řádky. Těžko se, Renatko, prosím, vypnout mikrofonek, děkujeme. Těšte se z toho, že máte zdravé děti, že máte zdraví, že máte práci, že máte hodného muže. Jestli nemáte hodného muže, tak na vás někde čeká, tak bude hodný. Ale těšte se už z toho, co teď máte. Protože vděčnost je prostě kouzelná energie. Nevím, jsou to nějaké čáry, Máry, ale vesmír bude vědět, že jste připraveni postoupit o level výše. Můžu, Vituško? Úspěch. Úspěch je velmi krásné, pozitivní slovo, určitě víc pozitivní než slovo práce, protože pod slovem práce si každý představí, ne každý představí jenom prosperitu, ale úspěch, vlastně každá zkušenost je úspěch, to už jste taky možná slyšeli. Každá zkušenost je úspěch v tom, že já vždycky říkám, kdo nic nedělá, nic neskazí, ale kdo
Každá prezentace, každá chyba, kterou uděláme, je úspěch. Protože jediné, co je neúspěšné, je to, co jsme nikdy neskusili, nikdy neudělali, protože nemůžeme na těch chybách růst. Takže zákon zkušenosti funguje dokonale, pokud přijde neúspěch. Zřejmě, a teď to si holky zapište, k tomu se ještě dneska vrátím, zřejmě jsme vynechali nějaký krok, nebo nám myšlenka řekla, že si to nezasloužíme, že si dost nevěříme. Ono se to lehko říká, jak se mám věřit, když se mi nic nepovedlo zatím. Ale život není jenom o nepovedených věcech. Jednou se to prostě povede. Jednou prostě vyhrajete. Je potřeba to zkusit, zkoušet, ale ne po staré metodě, která nefungovala. Jo? Chybami, po nich stoupejte po těch chybách jak po schodech. Všichni máme právo jít od jednoho úspěchu k druhému. Jestliže to neděláme, tak nejsme v souladu. Nejsme v souladu se vším pozitivním, s vesmírem. Vzpomeňte si na malé dítě. Možná, že si to nepamatujete, ale každá jste tady, bych troufnu si říct, že každá už dítě máte. A které dítě se narodilo a umělo chodit? Které dítě se narodilo a umělo mluvit? A které dítě se narodilo a umělo třeba plavat? Jako nikdo to neuměl. A které dítě začne mluvit a řekne hned to slovo správně, okamžitě. První šišláme, jo, ale přesto zatleskáme, přesto tomu dítěti zatleskáme, protože ho povzbudíme a namotivujeme a radujeme se s ním a to prostě v něm vzbuzuje zase samozřejmě krásnou energii, že může pokračovat. Spadne. Představte si, že my dneska uděláme nějakou chybu nebo se nám něco nepovede a my toho necháme. Tak to by to dítě nikdy nezačalo chodit. Protože musí spadnout. Protože se taky musí naučit padat, aby až jednou bude vyšší a začne a někde zakopne, tak aby umělo šikovně spadnout, aby si to vyzkoušelo, musí to umět padat. Přece nejde hned začít chodit. Vlastně vidíte to i u zvířátek. Tam je to akorát u těch šelem třeba, oni začnou chodit hned, ale jak vypadá ta jejich chůze? Dokonce si namlátí, jo, a stejně znovu stanou. Povzbuzujete takto i sebe, už jenom to, že jste to zkusili, že jste ten krok udělali. Většinou ne, protože my se rádi odsuzujeme a to si myslím, že taky. Možná ani ne od rodičů, ale já bych spíš řekla, že toto si neseme ze školy. Protože ve škole nás známkovali a žádná chyba se neodpouštěla. Jo? Kam tě šla známka dolů. A podle toho hodnocení, které nám nastavili ve škole, 1, 2, 3, 4, 5, myslím, že to je do dneška furt, nevím, už jsem tam dlouho nebyla, tak podle toho hodnocení bohužel my jsme se i znehodnocovali, jo, jako děti. Tam ten je lepší, hodnotili jsme se mezi sebou, tam ten je horší, já jsem špatná, já mám zase 5, já chodila s 5 a plakala jsem po cestě, jo, jako kdybych byla nějaký odpad. Ale to bylo potřeba. Jsem přišla domů a mamka vždycky říká, co brečíš? Tenkrát já si vzpomínám, 14. září. Já jsem měla svátek, nebo mám pořád, a přišla jsem s 5, uplakaná a mamka, co brečíš, máš svátek, nebreč, jo. Takže já jsem tady v tomto smyslu měla velké štěstí doma. A opravdu musím říct, že mě jako moje maminka mě naplnila s taťkou opravdu tou láskou, kterou si myslím, že mám pořád z čeho čerpat. Ale to vůbec nevadí, pokud jste to tak neměli, protože máte prostě tu moc to měnit. Neexistuje, že to nejde. Znáte tu písničku? Slovo nejde neznám. To prostě, ale to rozhodnutí musí samozřejmě přijít od vás. Jo? U toho úspěchu ještě bych vám chtěla říct, abyste nedělali stejnou chybu, jakou jsem dělávala já a někdy do ní padám i
teď. A to je strach zkoušet nové věci, protože to k úspěchu patří. Učení, jak jsem říkala, a dělání chyb musí přijít a přijde až do doby, kdy naše mysl dokáže spojovat dohromady správné obrazy. Jo? Možná, že doufám, že to je pro vás srozumitelné, ale tak jednoduché to je. A tím tréninkem se zdokonalujeme a pak už to vůbec není cizí pro nás, jako ta chůze, jako ta řeč, jako to plavání. Vemte si, že vědci přišli na to, nebo jak tak dlouho na to vlastně jakoby to zkoumali, až přišli na to, jak to udělat, aby kovová železná ocelová loď plavala. Vždyť to přece nedává rozum, aby železo nebo kov plavalo. A přesto to šlo. Takže nevěřte tomu, že vy něco nedokážete, protože vám to někdo někdy řekl, nebo na to nemáte vzdělání, předešlé vzdělání, nebo to nikdo ve vaší rodině ještě jako nešel v těchto šlépějích. Nevěřte tomu. Můžu dál? Prosperita. Prosperitu si zasloužím si to nejlepší a přijímám jen to nejlepší. Jo? Zase, může to blbě vypadat, ale musíte to dobře vidět. Pokud nepřijmeme názor, že si zasloužíme, aby se nám dařilo, tak i kdyby nám to spadlo do klína, například vyhraju ve sportce, například objeví se tetička z Ameriky, najednou mám tetičku, jo, která mě zajistí, nebo si najdu bohatého ženicha, spadne mi to tak říkajíc do klína, tak stejně, protože se nevědomky trestám, já jsem si to nezasloužila, nejsem dost dobrá, já neumím naložit s penězi. A je takových věcí víc, ještě budu o nich mluvit, tak stejně tu hojnost odmítáte. Jo? Ten vesmír vám to možná přihraje do toho klína, ale zase vám to velmi rychle ten osud veme. To jsou takové ty, Ježišmarja, já mám takovou smůlu, mně se stalo to a mně se stalo tamto. Prosím, nepadejme do role oběti. Jo? Nikdo jiný to nemůže zvrátit, než vy sami. Takže když zaměřujeme na pozornost na nedoplatky, poplatky, účty, půjčky, hypotéky, tak vytvoříme si jakoby tu energii, že jsme v nouzi a že máme dluhy. To byl ten můj strach z toho nedostatku. Jo? Pořád jsem se strašně bála. Ale nezapomeňte taky na to, že kdybyste neměli nějakou životní úroveň, tak nedostanete hypotéku. Kdyby jste neplatili účty nebo za vodu, za elektřinu, tak si prostě nerozsvítíme. Neměli bychom teplo. Kdyby jsem neplatila účet za telefon nebo neměla telefon, tak já mu žehnám za to, že díky němu se můžu spojit s více zákazníkami, s více zákazníky a můžu jim pomoct. A samozřejmě můžu si tím telefonem taky přivolat tu prosperitu, tu hojnost. Takže když platíme ty účty, tak nemějme u toho špatný pocit, protože nás to zbytečně omezuje a brzdí. Jak je to v tom filmu Pošli to dál, prostě zaplaťte úplně z lehkostí, nebojte se, že vám ve schránce každý dopis není problém, jo, jakože nevidíte to prostě špatně, přijímejte
Přijímejte, naučte se přijímat. Spousta z vás umí dávat, ale neumí přijímat. Máte tu vlastně srdeční čakru zablokovanou v tom smyslu, že když vás někdo pozve třeba na oběd nebo vám dá dáreček třeba, tak dopředu odmítáte. Z jakéhokoliv důvodu. Nezasloužím si, zavazuje mě to, jo, třeba. Prostě nehodnoťte to, proč jste dostali dárek. Nehodnoťte to, proč jste pozváni na oběd, ale přijměte to. Protože zase si tím otvíráte dveře k té prosperitě. Co jako hodně u té prosperity nám to kazí, a to taky jsou takové ty věty, peníze, kazí charakter. Řekněte si to jinak. Peníze ukazují charakter. Nebo příležitost dělá zloděje, tak příležitost ukazuje zloděje, nedělá zloděje. Kdo je bohatý, tak krade, jo. Třeba se říkávalo, nebo často jsem to v dětství slyšela, protože všichni slušní lidi peníze neměli, jo, takže kdo má peníze, je prostě zloděj. Peníze mizí rychleji, než přicházejí, no. To jsou všechno věty, které určitě jste neslyšeli poprvé, nebo neslyšíte, ale prosím, úplně je vymažte ze svého softwaru, hardwaru, prostě ze své hlavy. Vůbec vám tyto věci nepomáhají, protože tím říkáte vesmíru, že nejste připraveni na tu hojnost, že byste s ní neuměli zacházet a že vlastně vám přinese zkázu, protože tak se ty věty prezentují. Je to staré a omezené myšlení, zbavte se ho. Začněte tím, že ze sebe máte dobrý pocit. A tady nejde o hromadu peněz, ale je to stav mysli. Udělejte si prostor novým věcem. Udělejte si pořádek třeba ve skříni. To se i hodně váže k učení, k moudrosti vlastně feng shui, nevím, jestli to znáte, ale to je vlastně učení o energiích a o energiích v domově, ve kterém žijete, protože tam můžete energie rozproudit a můžete je samozřejmě i zastavit. A ta skříň k tomu patří. Věci, které držíte ve skříni a přitom jste je rok neoblékli, jo? Když jste něco rok neoblékli, znamená to, že to nepotřebujete. Jaro, leto, podzim, zima. Ale zhromažďujeme to protože máme strach z nedostatku. Co kdybych mě chybělo, co kdybych neměla zítra, za měsíc, na jaře, v létě dost peněz, abych si koupila nové oblečení, hezké oblečení, tak radši budu zhromažďovat. To stejné funguje v ledničce. Podívejte se všichni do ledničky. Vyhoďte tam nějaké prostě věci, které zhromažďujete, nějaké prostě zbytky, protože máte strach, že neušetříte. To samé komora, garáž. Někteří lidé se jim říká sběratelé. Kde co najdou, hlavně muži to mývají tak. Kde co najdou, přitáhnou domů. Co kdybych to někdy potřeboval? Takže se potom stane, že má někdo v garáži 3 sekačky, ale potřebuje jenom jednu, nemá 3 zahrady, nemá 6 ruk. Rozumíte mi? A nejde o to, že bych vám jako záviděla 3 sekačky. Jo. Jde o to, že to je vlastně váš postoj k tomu strachu z nedostatku. A to opravdu brzdí vás to. Nepřivede vám to více peněz, nepřivede vám to více štěstí do života, nepřivede vám to lepší lidi kolem vás. Takže to jsme si řekli, účty mám, takže platím. Kamarádka mi říkala, ty platíš takové velké daně. A já říkám, no jo, protože mám velké výdělky, takže já jednou za rok zaplatím velkou daň, ale každý měsíc mám hodně peněz. Kdežto ty platíš malou daň, nebo respektive za tebe skoro zaměstnavatel,
ale ty za své peníze si nedokážeš pořídit bohužel nic, jo. Takže zase, jo, zase jsme u té sklenice. Někdo ji má prázdnou a někdo má místo na další pivo. Takže vaší jistotou nikdy nebude systém, partner nebo rodiče. Nemělo by to tak být. Ale napojit se na důvěru, na důvěrně známý pocit se musíme, že je vše v pořádku, že se děje vše tak, jak má. A ne proto, aby nám to ubližovalo. Takže žehnám i tomu telefonu, těm platbám a potom je taky důležité, radujte se z úspěchu druhých. Jo? Přej a bude ti přáno. Kdo nepřeje druhým, jako by nepřál sobě, protože to je jak bumerang prostě. Co vysíláš, to přijmeš. Na co myslíš, to roste. Jo? Takže přejte ostatním, i kdyby měli být víc úspěšní než vy, tak vás to může posunout dál, než naopak. Protože zase to ve vás evokuje radost, energii, protože se upřímně radujete z toho, že ostatní jsou na tom dobře. Jo? Protože když budu na tom dobře a bude na tom kdokoliv vedle mě dobře, tak mám co předat. Mám energii pro svoji rodinu, pro svoje děti a teď mluvím už jenom o tom, že je mi fajn na tom světě, že ten život je hezký, že umí mít i vlídnou tvář. Když ale budu nešťastná, nebudu si vědět rady sama ze sebou, co ze sebou, tak co můžu komu předat? Nic. Víte co, můžete se rozejít s partnerem, rozejít s kamarádem, s kamarádkou, můžete se rozejít se zaměstnavatelem, ale sami ze sebou se rozejít nelze, pokud nechcete skončit v blázinci. Musíte ze sebou vycházet, být sám sobě dobrým přítelem. Protože potom, i kdybyste měli naloženo, tak to všechno zvládnete daleko lépe a nebude to konečný stav, bude to přechodný stav. O tom je, miluj svůj život, o tom je, měj se rád. Není to o tom chodit s nosem před druhými, jo, jako domýšlivě. To ne, to není o tom. Je to ta sebeláska je jenom pozitivní energie, jo. Poslední ještě, co bych k té prosperitě řekla, existuje zákon potřeby a dodávky. Potřeba je vždycky na prvním místě. I ta nejchudší rodina téměř vždy dokáže shromáždit peníze, když je nějaký průser. A zase je to o té staví mysli, jo? V tu chvíli zapomeneme na to, že nemáme, že máme strach. Ne, protože blízký potřebuje pomoc, například. Čím větší máte představy, tím bohatší bude váš život. A teď bych ještě poprosila na jeden slide, Jituško, kde bych vám chtěla to jako trošičku zhrnout. Takových 13 slabin, nejčastějších, určitě by se jich našlo víc, ale ty pro mě byly nejzajímavější. A myslím si, že každý z nás nějakou má, jako každý, jo. Zaprvé jsme normální, jsme lidi, nejsme roboti a jsme si velmi podobní, jo, jako lidé. A obzvlášť my tady, co si jako fandíme a co jsme se tady našli v této práci, tak jsme si velmi podobní. Tak bych vás poprosila, abyste si tu svou slabinu našli. Pokud jich máte víc, tak prostě všechny ty slabiny svoje. Poděkujte jim za ty služby, které nám tady, za ty lekce, které nám tady doteďka učinili a pusťte je ze svého života.
Ta první je neschopnost rozeznat a vyjádřit, co přesně chcete. Hrozně je důležité. Musíte vědět a znát tu vaši touhu. Ta touha bude to, co vás požene dopředu. Ne já, ne žádný webinář, dokonce ne ani nějaké chvilkové potěšení, protože na začátku je nadšení, jo? To je jako asi v každé práci. A jako zamilovanost. Zamilovanost na začátku je úžasná i ve vztahu, ale víte, že potom odeznívá. Zamilovanost ve vztahu a v práci to nadšení. Ale zůstane láska ve vztahu a tady zůstane touha. Ta touha, pokud tady není, tak jako je to těžké na tom stavět. Jo? Potom je důležitá prokrastinace. Prokrastinace, zbavte se jí, ať je důvodná nebo bezdůvodná. Pro ty z vás, kteří nerozumí slovu prokrastinace, tak je to odkládání na pak, na potom. Někdo říká tomu až pak, až paky. Jo? Až odpoledne, až zítra, až po novém roce. Jo? To je prokrastinace. Takže zbavte se jí, nepomůže vám. Vy uděláte 3 kroky dopředu a prokrastinace vám udělá 5 dozadu. Za třetí, nedostatečný zájem získat odborné znalosti. Jo? Chceme v něčem vyniknout, chceme, to už taky víme, chceme prostě tomu rozumět, tak se musíme vzdělávat. Za čtvrté, nerozhodnost. Je to zvyk přehazovat zodpovědnost. Tady to, počkejte, já to musím posunout. Je to zvyk přehazovat zodpovědnost, raději problémům čelit. Jo? Tu zodpovědnost na nikoho nepřehodíte. Pojďte radši řešit ty problémy. Pak je to zvyk neustále obhajovat se. Jo? Místo toho sestavte plán, abyste ten problém vyřešili. A ne pořád se obhajovat. Víš, já jsem byla nemocná, víš, děti byly nemocní, víš, já jsem neměla čas. Holky, to je hezký, že se někdo omluví, ale vy se musíte pochopit, že především sobě byste se měli omlouvat. Rozumíte? Jakože nikomu nic nedlužíte, jenom sobě. Takže když někdo, a může to být i důvodný, jako důvodný, že měl k tomu důvod, ale hlavně ty bezdůvodné omluvy, jo? Jako, že se to dalo nějak zařídit, ale bylo pohodlnější se podívat třeba na ten seriál. Neomlouvejte se nám nebo sponzorovi, omluvte se sobě, protože jste se právě zabrzdili. Protože tam je důležitý ten zvyk, aby si člověk na to zvyk. Když jsem si zvykla, tak už jako nepřemýšlím, co budu dělat v pondělí večer, protože vím, že jsou parťáci. Rozumíte mi? Je to zvyk. Pak je to samolibost. Jo? To je ten rozdíl mezi tou sebeláskou a tou samolibostí. Samolibost na tento neduch není žádný lék. A pro ty, kteří tím trpí, není žádná naděje. Je samozřejmě, pokud s tím oni začnou něco dělat. Jo? Samolibost, jak se říká, samochvála smrdí. A je to opravdu nepěkná vlastnost, ale dobře, já si můžu ten nos klidně zacpat, ale zase to ubližuje tomu tvůrci. Ubližuje to tomu autorovi nejvíc, jo? Ne těm okolo, kteří si umí zacpat nos. Lhostejnost. Zavíráme oči, jo? Je to jednodušší zavřít oči, než bychom problém řešili. Než bychom se střetli jako s tou nepříjemnou realitou nebo s tím, co prostě... Tak jsme lhostejní. A holky, lhostejnost, to je horší než negativita, protože pozitivní energie vám dává energii. Negativní energie dává taky energii, byť horší. Nejhorší je lhostejnost. Tam nedává vůbec žádnou energii. Potom je to zvyk z vlastních chyb. Obviňovat druhé. Prosím, nedělejme nikdo ze sebe oběti.
Protože ve finále to prostě bance, já nevím, hypotéce, ve finále jim to bude jedno. Ve finále se vás nikdo nebude ptát, kdo za to může. Ve finále, když nebudete prostě mít, co potřebujete, tak se musíte podívat do sebe dovnitř, jestli jste udělali všechno pro to, abyste využili všechny možnosti a příležitosti. Slabá touha, o té jsem mluvila. Jak nemáme touhu, holky. Všimněte si, jako samozřejmě o lidi z okolí, které dobře znáte. Kterým prostě ten úspěch jde, nebo kterým prostě se daří. Tak já si troufnu říct, že o všech můžu říct, že mají obrovskou touhu. A tu touhu můžete mít samozřejmě v různých polohách. Touhu uspět. Jenom prostě někdo chce ten potlesk. Někdo má touhu finanční. Někdo má prostě jenom třeba časovou svobodu hledá. Touhu. To je jedno, jakou touhu, ale musí být ta touha nezlomná. Pak je ochota vzdát se při prvním nevzdaru. Jo? Nezdaru. Takže to určitě pusťte. To není dobrá vlastnost. A to jsme mluvili. Jo, děti, krůčky, slova. Oni tu touhu měli se to naučit. Potom přání místo odhodlání. Jo? Jedna věc je, že si to přeju, a druhá věc, mě nikdo nezastaví. Protože přeju si spoustu, jako přát, ono to tak nebolí, jo, to přání, protože nemusím pro to nic dělat, to jsem jenom jako řekla, to já si přeju. Já si přeju, abych zítra vyhrála ve sportce. Ale jsem odhodlaná si ty peníze vydělat, to už stojí nějakou námahu. Potom je to zvyk smířit se s nedostatkem, jo? Místo, aby jsme směřovali k hojnosti. Kolikrát máme pocit, že ta zóna pohodlí je tak těžká překročit, že si radši zůstanu v tom, a já to nějak udělám, já to ještě nějak udělám, jo? No, takže to jsou kroky, které vás vedou zpět. A potom je to strach z kritiky, co tomu řeknou ostatní. Děvčatka, ještě před tyandem jsem toto měla v sobě vyřešený. Protože kdybych já měla koukat na ostatní, tak já se snad ani nerozvedu. Prostě, co tomu řeknou lidi, to vždycky moje mamka říká, co tomu řeknou sousedi. Jo. Já říkám, mami, ale já nežiju život sousedů, já žiju svůj život. Jo. Prostě nekoukejte na to, protože nebude to vaše štěstí, potom to bude štěstí toho okolí. Co tomu řeknou lidi. Takže to by bylo za mě všechno. Já teď předám slovo i Tušce Berové, která volně naváže praktickými návody, jak to všechno dát do praxe. Děkuji, Raduško, za slovo a jdeme na to. Já se to tady trošičku poupravím, abych všechno viděla. Doufám, že všechno vidíte tak, jak máte. A teď opravdu to vezmeme úplně z jiné stránky a budeme se bavit jenom o vás, nebo o tobě, o tobě a o tobě. Jak to vzít z praktického hlediska a hlavně, jak to v sobě udělat tak, aby to fungovalo. Protože sebeláska není vrozený dar, ale je to vaše dovednost. Takže zapomeňte na to, že to nejde, ale jde. A já vám ukážu takových 5 bodů k tomu praktickému, aby jsme se k tomu dostali. A vy jste byli naladěni na tu správnou notu a šlo vám naprosto všechno. Tak první bod je aktivita a akce. To je to první nejdůležitější, kdy vy musíte začít dělat cokoliv, co jste odkládali. Jak mluvila Raduška. Žádný odkládání. Vyberte si jakoukoliv činnost. Já tady mám třeba běhání nebo vzdělávání. Běhat můžete začít hned, nebo dobře od zítra, jo? Budeme brát od zítra, ne dneska. Ale je to přesně o tom, ještě schválím, že musíte udělat krok ze své komfortní zóny a je to cokoliv, co vy jste odkládali.
Odkládali. Takže chcete začít běhat, začněte běhat. Nemusíte běhat 5 kilometrů první den. Stačí vám 500 metrů, ale začnete. Nebo vstáváte pozdě, vstáváte až v 8, nemusíte vstávat do práce, tak proč si nedáte budíka třeba na 7, abyste toho víc zvládli? Proč ne? Víte, kolik času je 1 hodina? 1 hodina pro vás? Vždyť to je pecka, jenom to, že můžete být se svými myšlenkami a utříbit si to, co za ten den budete dělat. No, najednou všichni choděj. Tak a opravdu dávejte si malý cíle. Já nevím, co bych ještě vyjmenovala. Chodíte, třeba jezdíte výtahem? Tak začněte chodit pěšky. Udělejte 2 patra pěšky. A mějte z toho radost, že jste udělali něco pro sebe. Ať už je to v oblasti pohybu, fyzické aktivity, ale to potřebujete i k tomu štěstí, aby se ve vás aktivovalo. To je strašně důležité. A hlavně hodnotu stavte sami na sobě, nikoli na vašem okolí. Zapomeňte na to, že nějaké okolí máte. To je taky zásadní věc. Jo? Zase sebevědomí je souhrn pocitů, které máte vy sami ze sebe. A přijměte tímto zodpovědnost za svůj vlastní život. Jak říkala Raduška, není to o těch, co si budou myslet sousedi. Je to úplně jedno. Jde o vás, jde o váš život. Tak se tak začněte chovat a začněte se snažit. Dále, druhý důležitý bod. Hlídejte si své myšlenky. Celý život závisí na mých vlastních myšlenkách, jak si je utváříme a myšlenky nám hmotní ten náš život. Nikdy jsem tomu nevěřila. Vždycky jsem si říkala, něco je mezi nebem a zemí, ale nikdy jsem nevěděla, jak to mám uchopit, abych to pochopila a vyzkoušela to. A to řeknu až na konci, na to, jak si správně přát a co mě vlastně nakoplo, jak to vyzkoušet. A zase, vždy máte 2 volby. Buď to si vezmete tu myšlenku, která vás napadne, Ježíšmarja, já nevím, já jsem to dneska podělala, nepodařila se mi registrace, co s tím budu dělat. No, můžete v tom se patlat třeba týden a žádná další registrace vám nepřijde. Jo, ale co s tím jde udělat? No jo, no, tak si vemu ponaučení, co jsem asi mohla udělat špatně, takhle to zahodím a hodím si tam nějakou pěknou myšlenku. No tak příští paní, Ježíš, ta bude tak šťastná, že mě potkám, protože bude potřeba poradit třeba s otěhotněním nebo s čímkoliv jiným. Ale já jí pomůžu a chci jí pomoct, takže si tam stavím hnedka tuhle myšlenku. Takže opravdu zahoďte ty špatné myšlenky a nepatlejte se v tom. Takže štěstí je o nás a o tom, jaké pocity a myšlenky máme. Všechno je vaše volba. Na to opravdu myslete. A další bod. Jak vypadá váš vnitřní dialog? Bavíte se sami se sebou? Co se vám honí v hlavě, když se vám něco nepovede? Nebo já nevím, jste naštvaný? Nebo jo, máte se rádi? To by mě taky zajímalo. Klidně mi to napište do komentáře, jak jste na tom, jestli se podceňujete, nebo Ježíši, mně to nejde, nebo támhle to. Vůbec ne. Mluvte se sebou jako s nejlepší kámoškou nebo s někým, koho milujete, protože vy sami vždycky zůstanete jakoby jenom vy. Jo, všechno jde jenom z vás, takže buďte k sobě milí a příjemní, protože tohle, když přijmete, tak budete na okolí vystupovat úplně jinak. Jo, nebudete takový zapšklý, a na pohled se s váma nikdo nebude chtít ani bavit. To je další věc. Protože to všechno, jak vy se sebou budete jednat, bude z vás vyzařovat. A to je to důležité, abyste si přitáhli ty prima zákaznice nebo i chlapy zákazníky, který budou chtít vaši pomoc. Jo? Dále. Všímejte si svých vlastních myšlenek. A neposlouchejte to okolí, to se opravdu opakuje, že zapomeňte na to, co vám našeptávají. A nebo i ty naše myšlenky našeptávají. Ježíšmarja. Já jsem měla nějaký případ, co se mi stalo dneska. Paní připravená na registraci a já si tak říkám, Ježíšmarja, ona mi neodpovídá, já nevím, ona si to snad ještě rozmyslí.
No co myslíte? Poslal jsem jí souhrn objednávky a píše mi, no ale já tam nemám těch 35%, co jsem měla od tamtý paní. Říkám, no jo, registrace, dobře. Takže já jsem se vyprdla na nějaké vypisování. Prostě jsem jí namluvila hlasovku, všechno jsem jí krásně vysvětlila a paní píše, aha, tak to je super, tak jo, tak já do toho jdu. Ale prostě ty lidi to potřebují slyšet, jo? Všechno, prostě tak, jak to je. Nic jim nelhat, ale říct jim, jak to je. Usmívejte se. Když jim nahráváte hlasovky, tak se u toho usmívejte, protože ten hlas se rázem změní. A moment, schválím. A ta paní to slyší. Slyší tu lidskost, milost a to, že vám může věřit. To je strašně taky důležitý. A když máte tu vědomou negaci, tak já jsem udělala hnedka. Říkám, no to ne, co to je zase za hnusnou myšlenku. V žádném případě zahodit tuhle myšlenku, protože vím, že ta paní má malý miminko. Teď všichni zase chodí. Paní má malý miminko, takže ho musí obstarat a ozve se mi a bude šťastná a prostě to doděláme. A co myslíte? Dodělali jsme to. Takže asi tak. Prostě ty špatné myšlenky vůbec vytěsnit, jo? To nemohu zvládnout. Nic. Určitě si říkejte, ať se to poskládá tak, jak chci já. Jo, když něco nejde, nebo ježišmarja, já to nezvládnu, co s tím budu dělat. Ne, já to zahodím a řeknu, prosím tě, potřebuju to, aby to dopadlo tak, jak pro mě bude nejlepší. Takže to zařiď a hodím to pryč. Vůbec se o to nestarám, o tu myšlenku vůbec. Jo, prostě jsem to pustila, řeknu si to, hotovo. Tady jsou takový hezký příklad. Nemám to teda ze své hlavy, ale můžu to použít jako příklad. Jabka v košíku. Jo? Představte si jablíčka v košíku a jsou tam krásná, zralá, ale mezi těma jabkama jsou to slovo schnilá jablíčka. Jo. A ta schnilá jablíčka nám představují ty špatné myšlenky. Takže my, když vidíme to schnilý jabko v tom košíku, tak co s ním uděláme? Přece ho tam nenecháme, že jo? Vem to jabko schnilý a vyhodíme ho. A to je ta naše šeredná myšlenka, kterou my nechceme. Takže ji vememe a vyhodíme. A budeme to nahrazovat těma zdravýma jablíčkama a dám se tam to zdraví a řeknu si, jo, přesně tak. A prosím tě, potřebuju to poskládat tak, aby se dělo to nejlepší pro mě. Jo, takže to je příklad s jablíčkama v košíku. Vybírejte ty červivý, schnilý, ty tam prostě nepatří do té vaší hlavy. To si zapamatujte. A další důležitá věc, nešťourejte se v minulosti. Zavřete dveře za vaší minulostí, protože mám to hmotní ty špatné myšlenky. Já jsem toho byla jako zdárný příklad. Před 12 lety jsem byla odborník na špatné myšlenky, negativní, pesimista, no hrozný. A jenom z té minulosti se fakt poučte a najděte v tom to, co vás to mělo naučit a posunout dál. A jděte dál. Je to fakt důležitý. Nežijte v obavách z minulosti, protože když máte jakoukoliv obavu, tak si to furt přenášíte do té přítomnosti. Jo? Ať už je to přesně to zdraví, nebo jde o mužský, o různé situace, zkoušky, no toho jsem taky úžasný příklad. To jsem ještě nepochopila, to, jak to mám dělat. A když jsem šla na státnice, měla jsem na to týden přípravu, ne, že bych na to celou školu prděla, vůbec ne. Drtila jsem se a já jsem si týden říkala, já to nedám, já to neudělám. No a co myslíte? No neudělala jsem. Co jsem chtěla, to jsem měla. Ale tohle já nechci přece. A až po 5 letech jsem zjistila, co já jsem udělala za strašně velkou chybu. Že jsem si vůbec tohleto připustila do svý hlavy, aby mě to tam takhle kvetlo. Hrozný. Takže žádný takový. Vyviňte aktivitu k lepšímu životu. Takže schnilý jabka vyházet, nahradit krásnýma myšlenkama, protože všechno jde nahradit. A 5. bod je autenticita, která je opravdu důležitá. A to je upřímnost a opravdovost vaší osoby. Protože jsme každý jedinečný a máme svůj vlastní potenciál. Takže nekoukejte se
na konkurenci, protože konkurence je v dnešní době strašně veliká, ale my jsme sami sebou. A vy, každá z vás, jste svá a máte co nabídnout těm lidem. Takže opravdu se toho nebojte. Otevřete svoje srdce a uvidíte, že se začnou dít věci. Jo. A to, že se bojíte, co na to druzí řeknou, tak to jsem se taky bála. A byli to přímo moji kolegové z práce. Takže jsem si udělala filtr takovej, aby moje příspěvky neviděli. A teďka dokonce to dogradovalo do takového stádia, že jsem se je blokla. Protože jsem si řekla, že to, co dělám já na Facebooku, je moje druhá práce a nechci, aby oni to viděli. A já mám klid. Já mám takovou radostnější duši z toho, že mě nikdo tak jako nevidí, že mě nikdo nemůže nějak jakoby soudit, posuzovat a vlastně je mi to jedno, co o mě říkají. Já vím, že to, co dělám svým srdcem a baví mě to, chci to, naplňuje mě to a nepřestanu v žádném případě. Takže opravdu s nikým se neporovnávejte a soustřeďte se sami na sebe. Kdo jste vy, co vás baví, jděte do toho naplno, protože to milujete. Pokud to milujete, musíte to milovat. A lidé vás potom také budou milovat. Jo? Je to opravdu o tom, jak otevřete tu svoji duši sami sobě. Ta hodnota není v tom, kolik toho umíte, nebo co jste vystudovala, kde jste byli, co jste viděli. Hodnota jste každá z vás. Tak na to nezapomeňte. A teďka ještě mám pro vás ten návod, další praktický návod, jak se správně přát. Protože v tomhle jsem hodně taky chybovala a je to takový hodně důležitý. Takže nejprve začněte s malými věcmi. Jestli řídíte, jestli třeba někam jezdíte a chcete zaparkovat, kde není místo, tak to zkuste tak, že si řeknete, prostě jedu tam a mám místo, mám parkovací místo. Ale musíte se na toho jakoby soustředit, musíte to cítit, musíte to prožít, že jste na tom místě a máte to místo. Není to tak jednoduchý ze začátku, proto se začíná takovejma malejma přáníma. Přejte si vždy v přítomném čase. Nikdy v minulosti, v budoucnosti, protože každý slovo vy si přitahujete do života, jak už říkala Raduška. Jo? Takže mám, ne, že budu mít, na to zapomeň, mám a všechny kroky budu dělat tak, abych toho dosáhla. A hlavně to, jak už jsem popisovala, vyškrtejte ze svých přání zápory. Největší chyba, jak jsem říkala, ne, tam prostě nepatří. Vždycky mám, jo? Formulujte jasně, stručně a přesně. Čím přesněji to si tak jako formulujete, tak se to vyplní. Přání si napište, mívá větší sílu a formulaci si můžete jakkoliv upravit a dělat jakoby to, co si přejete, už máte. Jednoduchý. Prostě to vidíte, že jdete na to pódium pro ten MacBook. To je prostě jasný. Jo, takže je to, já nedokážu popsat ten stav, který jsem měla v tu neděli, když to už bylo tím, jak jsem se tahala ten los toho osudu, že jsem se vytáhla písmeno H a tu barvu a to všechno, když jsem psala to jméno svoje na ten lísteček, tak je když mě někdo navádí moje myšlenky, ale bylo mi přitom tak strašně hezky. Jako, tak nenuceně, tak jako, jo, že to je ten bod 11. Dejte na tu svoji vlastní intuici. To je taky strašně důležitá. Buďte připraveni na náhody, protože právě ty náhody my kolikrát netušíme, jak by se to mohlo stát. A semele se to takovým způsobem, že fakt jenom zíráme. A takže další, cvičte mlčenlivost, nemluvte o svých přání a důvěřujte, nepochybujte. Pokud máte zase pochybovační myšlenky, tak to jabko schnilý vyhoďte a dejte tam to s tou důvěrou. Věřte tomu. Tak a ještě tam mám, nevidím na to teďka.
rozpoznat. Díček, já si to zmenším. Rozpoznat ta pravá velká přání. Takže ujasněte si, co pro život skutečně potřebujete, protože někdy ty přání chodí tak, jako co si pomyslíme a pak vlastně zjistíme, že to třeba ani vůbec nechceme. Jo, že říkáme si, Ježišmarja, to jsem si přála, teď já tohle vlastně jako nechci. Tak, to je za mě všechno. Zruším sdílení a chci vám ukázat ještě tuhletu knížečku, která mi vlastně otevřela oči a hlavně ten vstup do toho, abych pochopila, co je mezi tím nebem a zemí, protože kamarádka mi pořád o tom vyprávěla. Říkám, Ježišmarja, co si to, taky už prdlá, nebo co, tomu nevěřím. Jsem byla tak strašný pesimista, že jsem si říkala, že já vůbec žiju. Hlavně jsem měla zažitý vzorce od své maminky. Maminka, celý život. Prosím tě, nehledej si rozvedenýho s dětskem, chlapa. Co myslíte? Svých 8 let jsem chodila ze vztahu do vztahu, chlap byl rozvedený a měl dítě. Já říkám, to snad není možný, teď já to nechci. A vidíte to, nechtěla jsem to. Ale špatně to bylo položené. Takže tahle knížka mi otevřela oči, jak na to. A vlastně to mám někde z roku 2011. To mě bylo nějakých, kolik, 29? Ne, 28. Ne, 29. No a díky tomu já jsem vlastně začala ten svůj život brát úplně jinak, úplně tak jako pozitivně, to myšlení. Našla jsem si úžasného chlapa, svobodného chlapa, bezdětného chlapa, kterýho já jsem chtěla. Našla jsem si práci a tak jako začalo se všechno dařit. Jo, ale opravdu to musíte... Přečetla jsem spoustu knih o tom, jo, ten Pierre Frank toho napsal opravdu hodně. Takže kdo chcete, doporučuju, jak se správně přát, má toho několik, že to stojí za to. A určitě to vám dá takový ten pozitivní náboj do toho i návod, jak na to, jak to dělat a nepromarnit svůj život, protože opravdu je krátký. A když si vemu, že jsem se tohle učila všechno dobrých 10 let, než jsem přišla na to, jak to dělat správně, tak teda jako brala bych to třeba o těch 10 let dřív. Jo, a ještě jenom zmíním. Super knihy. Tohle by měl dostat každý od 9. třídy vejš. To by se každý měl přečíst. Úžasná kniha s radama, jak třeba jednat i se zákazníkama. Jo, prostě bomba. Mám tam fůru zaškrtaných věcí a tohle na to navazuje. A to je, jak si přestat dělat starosti, protože my si to neuvědomujeme, ale třeba se nervujeme úplně zbytečně. Stačí si říct, co nejhoršího se mi může stát. Vy si to řeknete, aha, no tak to je vlastně prd. No tak to hodím za hlavu. A nebo mám úžasný příklad, loni dovolená. Říkám, tyjo, s našima jsme chtěli na dovolenou, na společnou dovolenou do nějaký chajdy tady v Čechách. A říkám, ty už je květen, to je prostě v háji, všechny super chatky vybraný, no co budeme dělat? Tak já jsem si dala to přání, říkám, prosím tě, potřebuju poslední týden v červnu termín, aby to byl, aby jsme s našima jeli prostě na tu společnou dovolenou. Tak mi něco nahraj, tak aby nám to všem vyhovovalo. No a naši mi asi v půlce června volají, hele, sehnali jsme chatu, jo, a ta chata je teda ale asi blbej termín, jako to. Říkám, no a kde a kdy? No je to na Medlově, je to jakoby od tátový bývalý práce. Říkám, jo, super ten termín. No hele, je to poslední týden v červnu. Říkám, no to jsem chtěla, to je super, to jede. Cože, jako fakt? Říkám, no jasně, to jsem si tak přála. No mě koukala, nevěřila. Říkám, jo, tak to prostě je. Takže holky, nebojte se ničeho. Ty přání jsou otevřený všem
jen musíte vědět, jak je vyslat, kam je vyslat a hlavně teda poděkovat. To jsem tam možná nedodala. Za všechno děkujem. A já taky. Nebudu zdržovat. Už je tolik hodin. Úžasné, úžasné, Jituško, moc děkujeme. A to, jak jsi říkala, že ti to trvalo třeba 10 let, já jsem se k takovým knížkám dostala, až když jsem se ve 40 rozváděla. A vy to teď máte vlastně tady v té hodince, což trošku jsme přetáhli, ale co je hodinka, jo, oproti 10 letům? Každopádně, holky, dávejte to do praxe, dávejte to do praxe, co jste tady slyšeli, protože si můžete velmi výrazně zlepšit život, nejenom v Tiande, ale i doma, v okolí, v kamarádství. Úžasné. Moc děkuji, Tuško, za pomoc Není za co. a vám, děvčata, přeji krásný večer. Ahoj.